Agromaster z kalendáře pro vás tiskneme již 4. rokem. Kvalitně a zároveň za dobrou cenu. Abychom toho docílili, museli jsme v první řadě najít dodavatele, který splní naše požadavky. Individuální přístup, kvalita a rychlost tisku, to jsou vlastnosti, na které se vždy na konci roku potřebujeme spolehnout. My jsme si pro tisk našich kalendářů vybrali ABC tiskárnu. V jejich portfoliu však nenajdete pouze kalendáře, takže se mrkněte na jejich webovky, které máte tady, a užijte si naše video. Takže čau, já tě vítám u nového videa. Dneska se nacházíme opět v podniku Forest Farms Malacky a já tady sedím nyní s obsluhou nového traktoru Case IH 2 Track. V čem se přesně nacházíme, v čem sedíme, jaké to má označení? No, je to Case Quadrac 645 a je to vlastně posledný tohtoročný model. Bavili jsme se o tom teda, že to má pár motohodí, má to 52 motohodí. Ano. Jak dlouho to tady máte v podniku? No, 3 dní. 3 dny. Takže teprve zkoušíte, zajíždíte. Ešte sa zabieha. 2 dní moc neporobil, lebo montovali GPS-ku. Čož je od John Deere 7500 s 5. generáciou monitoru. Jo, je to, myslím si, že to je jediný quadrak na Československu s johndeeráckou navigací. Minimálně tady s tou novou, jak jsi říkal, na střeše teda je přijímač Starfire 7500. V kabině máme displej 5. generace. No, za sebou teda taháme na nářadí Curling Vector, 9 metrů, že jo? Ano. A pod co připravujeme? Pripravujeme pod sejbu, pod pšenicu. Jo, takže vlastně kolega tamhle už teďka zrovna není vidět, ale tamhle vzadu. Je tam vzadu. Jo, tamhle jede. 8400R se sečkou, Curling. Ultima 9 metrov. Jo. To bylo těž na zakázku robená. Jinak letošní rok tady máte trošku víc mokro než obvykle, vy? Jak se podívám, že stojí pořád voda. Povodně jim dali. Jinak teda, co se týče traktoru, tak by to teda měl být jeden z posledních kusů, který byly vyrobeny ještě tady s tou maskou. Ano. Pokud se nemýlím, ne, tak už teďka už máme ty nový. Áno, s tými zabudnenými svetlami a s celým tým. 645 koní, to už je docela hodně slušný. No. Akože oproti 620 není to veľký rozdiel, ale je tam ten výkon cítiť. Jo, to je jasný, no, ono každý kůň asi znát, no. Ty jsi teda předtím jezdil na starším Quadracu 620. A je ešte starší. Takže máš hodně zkušeností s tím. Když to porovnáš tady s tím, třeba ten komfort v té kabině, určite to je pohodlnejšie. Je tam veľký rozdíl. Iné pruženie na tej kabine, takže je to mäkšie. Jaký tady odpružení kabiny? No, klasické, iba silen bloky, struny a pár tlmičov. Nič špeciálne, ale nejak inak to spravili a stojí to za to. Je to dosť pohodlnejšie. Na těch předchozích modelech, jak jsi měl tam jsi měl navigaci teda přímo od Case. Áno. A to je co? To je triple? Case má triple? Ne, Caseaci majú tuším vlastnú GPS-ku, no. Ale a když to teda porovnáš tady s tou johndeeráckou? To je 1001. To proste nemôžeme konkurovať asi John Deere s ich GPS-kou, lebo aj celkovo prepojenie s ostatnými strojmi, aj čo agronomovia vidia na počítači, to ako neviem, že by nejaká iná značka mala také nejaké. Tak ono u vašeho podniku je známý, že hodně jdete v těch John Deerech, v tom John Deere ekosystému, takže se není to po čemu divit, že to tady máš. Jinak ten displej tak je 5. Já osobně, když jsem měl teda v létě v kombajnu, tak jsem s ním byl hrozně spokojený. Ten displej je úplně plynulý, vůbec se to neseká, taky s tím máš stejnou zkušenosť. No, robím s tým asi 3. deň s tou GPS-kou, takže zatiaľ v pohode. Jo. Je to prehľadné, v podstate tam oproti 4 tam moc toho nezmenili, len je lepšia kvalita, krajšie to vyzerá, je to trošku rýchlejšie, ale inak je to v podstate skoro to isté. A když takhle tady máš jakoby ty dva displeje, který má jakoby každý jiný software, nemáte to trošku člověka, že by se v tom ztrácel,
Když se musí zvyknout jakoby na dva displeje z různých mašin, jako já osobně bych s tím asi trošku bojoval, si myslím. Ja osobne s tým problém nemám, lebo jazdím aj na Agrifaku Endurance 2 a to je vlastne to isté. 2 monitory, zvlášť GPS-ka, takže ja som si dosť rýchlo zvykol. Jasný. A tam máš ale Starfire 6000 a GS4. Áno. Čo bol model predtým, ako čo sme mali, tak tam bol Trimble. Jo. No to bola tiež taká GPS-ka. Máte ty Agrifaky 2 v podniku? Jeden máte. A to stíhaš tam všechno? Nejazdím na tom iba ja, ale teda už som sa konečne toho trošku zbavil. Ale službári väčšinou chodia. Jo. A ešte máme ťahaný Daman. 14 000 litrový. Jo, takhle máte čtažený. No. Tady je fakt hrozně hezky vidět, tady jsou ty půdy proměnlivý. Tamhle kolega před chvíli jel, prášilo se za ním. Jo, my tady máme tu mokrou blázen. Dron nás tady bedlivě sleduje, kluci natáčej. To je dobře. Jinak co se týče toho Vektora, co máme za sebou, jak je to starý? No presný rok výroby ti neviem povedať, to absolútne neviem. Ale u nás na podniku to je už 4 roky tuším. 4 alebo 5 rokov. Máme ešte jeden, ten bol náš pôvodne, tento došiel z druhej firmy, ktorá sídli v Rumunsku. Akože od nás z firmy, ale... First Fans má farmu v Rumunsku. Áno, aj v Rumunsku, aj v Maďarsku. A v Čechách taky ne? A v Čechách to taky Vlasatice, no. Jo. Kolik má celý ten korporát hektarů? To by si chcelo do mňa veľa. Ale to bude slušná porce, si myslím. No keď my máme len okolo, tak... Vy máte prý 10 000. Tak okolo 10 000 hektárov, no. Takže a Rumunsko nemá najmenšie parcele. Keď tam boli chalani od nás orať, tak jeden den išli len tam a druhý den išli zpátky. Takhle i občas se stane, že jezdíte mezi? No, už to nejako není, ale mali by nám prisiať aj z Vlasatic pomôcť, takže áno, decentne to funguje. Jo, on Andrej říkal, že vám přijdou sečky 2 pomoct, ne? Že to... Áno, z Vlasatic, áno. Jinak ty tady s tím traktorem jsi jenom v přípravě, nebo i něco jiného? Sejeme aj medziplodiny, to je vidno tuto na tomto vektore, to je teraz novo nahodené APVčko, 900. Tam bolo niečo tvrdé. Ale nechytila mi GPS. Na to si musí zvyknúť. To sú betóny všade. Takže občas teda setí mezi plodiny, to teda děláte v létě určitě, že jo? Po sklizní sete mezi plodiny. Máme to hodené tady na vektore a už cez rok, pomaly 2 roky máme na rebeloch 12,5 metrových, čo sú podmetace disky. Jinak ještě k traktoru, je to teda v nějaký plný výbavě, ne? Ne. Akože je to lepší výbava, ale od plnej výbavy to má ďaleko. Jo? Co tam ještě může být navíc teda? Masážna sedačka a určite sa tu ešte niečo pridá. Nevidel som to originál v plnej výbave, takže... Tak, ale zvenku to vypadá jako pěkně všechno v letkách, jsem koukal, kabina. Okrem stretovacích svetiel, kromě těch, ktoré bohužiaľ Európska únia zakázala originálne stretovacie svetla, ktoré sú v maske. To je škoda, to vypadá dobře. No. Na kamera teda je, koukám dozadu, to vypadá super, je tam ještě nějaká, no? Áno, je predná v maske, ale bohužiaľ od výroby to nejako nejde. Bohužiaľ není aktívna, nevieme proč. Aj servisák sa na to kúkal, keď to priviezli, ale no výstupné kontroly sú velice kvalitné. Ale tak fajn. Ale jak tak koukám
jako na ty displeje, tady ten se mi zdá jako, tak jako pěkně přehlednej, tady ten informační panel. Ten oproti starému modelu, čo bol, tak dosť ho zmenili, hlavne farebný. Vtedy to bolo osadené v stĺpiku. A akože vyzerá to pekne. Tiež sa mohli trošku pohrať s tou grafikou, že tu je napríklad oné Optim. Jo. Tam mohli udělat pásák. No. Akože sú to detaily, ale... Detaily dělají všechno. No, presne tak. Ta ohromná maska budí respekt. Jak se s tím jezdí na silnici, je to pohodlný? Na asfalte to je tvrdé. Jo? No, tento už je fajn, ale ten starý to fakt, keby si išiel so železnými pásmi, ty kokos po Takže ceste. je tam teda posuny tady v tom. Určite, o dosť. Kolik to? 30 to jede? 35-38. A šířka je teda jaká? To je... No musí to splňať do 3 metrov. Je do 3 metrů, takže nemusíš mít doprovod. Ne, netreba. Nevýhoda. A zrovna u vás v podniku máte dost traktorů, kde ten doprovod potřebujete určitě, jak máte třeba ty balóny na té 8, tak ten se taky vejde. No na 1000kách sa vejde. Vejde se, jo? To je skoro jak toto. Jo. Takže tam doprovod není, jedine keď ideme s duplakami, že na jamu alebo niečo. Alebo keď sa valcuje s duplakami, tak väčšinou vtedy mávame doprovody. Ale inak všetko je fajn, všetko vychádza. No na Slovensku s tým majú veľký problém. Hodně se to hlídá, aby si to... Čo nám došiel aj ten nový GC-Bug, ten 457 S-kova, tak tiež mu merali lyžicu a bolo to akurát presne na hraniu, ale aj tak mu išli zobrať papiere za to. No tak našťastie sa to nejako vybavilo. Takže na Slovensku to je také, no. U vás v Čechách to je lepší. Jo, asi bude, tady v to asi bude. Něco málo, ne? Jinak jak dlouho pracuješ tady ve First Farms? No, prvýkrát som bol 3,5 roka, potom som s otcom mal dopravnú firmu na 2 roky. Len tam to trošku padlo skrz roboty. A teraz som vlastne už zase od marca tu. Takže už 3/4 roka pomaly. Ten první kvadrak to bylo jaký rok, jestli si vzpomeneš výroby, který jsi měl v tom modu? A to byla už 620. To bola 620, no. A na prvom, na ktorom som jazdil, tak to bola ešte Black Edition. Tá mala na polku čiernu kapotu. Tá bola zaujímavá. A máte ho tady v podniku ještě? No je ten už je dávno preč, tam chrupla prevodovka. Když jsme u té převodovky, co je tady za převodovku? Ty kokos. Čakaj. Ono to má aj meno. Je toto napísané? Ne, to bolo v manuáli. Ono to je 16 rýchlostná prevodovka, kvázi jak u John Deereu PowerShift. Jo, jasný. Ale 16 má vlastne ešte takú, jak keby to bola veľká 16 na cesty. Jasně, takže 16 je... Je tam velký skok mezi 15 a 16. Ne, to je plynulé, len potom ešte to je 16, že high, akože veľká. Takže... Co tu je tvrdo?
tak jezdíš na nějaký automatický režim? Ne. Mám ho manuáli, ale dá sa dať do automatu. Normálne kvázi, ak keby to bola E23 v automate. Jo. Proste mu navolíš rýchlosť a on si už radí sám. Ale staré skúsenosti mi hovoria, že to nefungovalo úplne ideálne, lebo furt preraďoval. Keď tam akorát vychytal percenta, takže išiel 6-7 a furt radil. Jo. Tak z môjho hľadiska to na tú prevodovku není úplne ideálne. Tak nechávame ho v manuále a tak ako to vychádza, buď jazdíme o dve rýchlosti 6, 8, 10 alebo 4, keď je tvrdo, alebo potom 5, 7, 9, lebo aj tam sa Na silnici dáváš automat? Ne, na silnici tiež manuál, no. Prvýkrát, keď som s tým išiel po ceste, tak som dával automat, ale potom som si už na to zvykol. Chalani s rozmetadlami tu narobili koleje a teraz to tak vypadá. Nebudem zadělávat takhle první. Už si říkal, co se děje. Tady teda něco házeli před tou přípravou, něco tady? Vápenec tu bol hádzaný. Ale aj s postrekovačom tu narobili stopy, teda aj ja. A ty teda tady v podniku jezdíš jenom s postřikovačem a tady teda quattrakem? Ne, robím aj na traktore. Ja som Takže asi všech. Práce všeho druhu. No. Minulý rok. Tento rok cez žatvu som na mesto Andreja aj lisoval. Si ho traktorem? Má pěkný, co? Ako je to fajn, ale už to je moc nové. Už to není ono to, čo to bývalo. Je to už to, no, má poslední generaci sedmičky. No, ale je to vidno už proste, tam tie chyby sa objavujú častejšie, ale tak to je aj s autami, je to so všetkým už proste. Už tie stroje nerobia na to, aby to vydržalo, ale na to, aby to bol biznis. Bohužiaľ, taká je doba. Tuto máme tady labutě. Áno. Tady pasou. Moc nevypadá to, že by je tady nějaký traktor moc Ne, to ne. Keď som uspal bociana. Jsme na takovém pěkném poli, kolik jsi říkal, že to má hektarů, nějaký 70? 79, okolo 80 hektárů to má, no. Když to jde pěkně, tak kolik jsi schopný za normální pracovní den udělat hektarů tady s tou soupravou? Keď není tvrdo ako dnes, alebo respektíve chyba tu podľa mňa ešte jedna príprava, alebo aspoň podmietka nejaká normálna, tak normálne za tú smenu, keď nezalepíš válce a niečo sa nepokazí a nemáš nejakú extra údržbu, tak normálne za tú smenu tých 60, okolo 60 hektárov spravíš. Takže náskok před sečkou máš Malý. Je taky rychlej, co? On ide 16. Jo, má taky 9 metrů. Hlavne hen ten úderník, ktorý je oproti. Ten ledva ani neobeduje a to není platený od hektára. No ale včera sa mu zlomila náprava, takže sa to trošku nazbieralo. Trošku náskok. No. Pak za chvíli pojede sem, čo jo? No a potom má ešte nejakých 50 alebo 40 hektárov vpredu, ale to som včera dokončil. Takže dneska ma nedobehne určite. Michal, já si myslím, že takhle po tohle video to bude stačit, já ti moc děkuju. A ja? A zase někdy uvidíme. A já se s váma loučím a zase u dalšího videa nikdy. Tak zatím čau. Čau.